Víte, jak vypadá houba? Chce jste vidět houbu? Teď jsme ve velikém lese, fakt ohromném lese. Jak se loví houba? Hele, houba jo. Je to hrozně složitý. Ano. Prostě. Za prvý musíš jít do lesa, ne? To je, dokopat se tam, to je hrozný. Za druhý, musíš prostě bohnout hlavu a čumět pod sebe, tyjo, a trochu se umět rozhlížet. Takže zrak taky pořádně, že jo, vzít se třeba brýle. Za třetí, pohnout se prostě. Chrbit, ta svá záda unavená. Dát si ruce tak nějak šejtrem. Jasný. Takhle. Vidíme, jo. Vidíte tu hlavu, jo? Je, okej.